Co byste říkali na to, kdybyste v Minecraftu mohli mít bloky, které by pracovaly za vás? Vy byste prostě mohli chillit na pláži, popít drink a nemuseli byste absolutně nic dělat. Oni by za vás těžili, kopali, zabíjeli všechno monstrum a vy byste jenom prostě chillili, koukali na ně a bičovali, nebo ne, že úplně bičovali, ale poháněli byste je, aby prostě za vás pracovali. Na to se dnešní video podíváme, protože všechny bloky si v Minecraftu tak nějak zotročím a oni budou pracovat za mě. Každopádně budu moc rád, pokud tohle video podpoříš lajkem, odběrem či sdílením a nezapomeň mi dát odběr na můj vedlejší kanál, který máš v popisku tohle videa. Blížíme se tam k 1000 odběratelů a vydávám tam taky videa aktivně, takže aby tě neuniklo žádné nové video. No a merch máš v popisku tohle videa. No nic, my se jdeme podívat na tyhle ultra cool pracující bloky v Minecraftu. Dámy a pánové, bloky, mám všechny tady prostě, všechny si to tady takhle chillujou v kleci, nebo ne v kleci, prostě za plotem a já budu potřebovat jednu jedinou věc a to je dandelion k tomu, abych se mohl ochočit, aby prostě pracovali pro mě, budou to takové levné pracovní síly, protože budou pracovat za kitku a pak tady jsou nějaký upgradey, který jim potom nahodím, aby byly trošilinku vyupgradený a pracovali o něco líp, každopádně teď si můžu jen vybrat, kterýho si schválně vyberu, tyhle, abych vybral hnedka všechny, ale já jsem každou třeba hnedka tady na tohle první, takže brácho, jsi můj, jmenuje se Blocklink a já s tebou chci začít teďka něco dělat, chci s ním nějak začít prostě interaktovat, což znamená, že já si ho prostě přejmenuji, já se tam prostě Nero Bork, jo, prostě si ho přejmenuji jako Nero, sakra, já jsem ho nepřejmenoval, kámo, tak ještě jednou, sorry kámo, Nero Bork, enter. Tak kámo, a máš to jméno, kam jsi mi zmizel? Sakra, jsi mi tady ztratil, Lerovork, ok. A teďka už je na mě, co s ním budu dělat, protože jo, tady je můj meč. Já se ho můžu takhle nechat i posadit, ale já chci, abych ho teďka zanul. To znamená, že kámo, víš co, ty půjdeš teďka zanul. Following, ok. A pojď za mnou, doufám, že vy neutečete, hoši, vy asi utečete, co? Vy asi utečete. Víte co, já mu dám prostě na férovku meč a chci, aby šel hunting. Sakra, hunting. Tak, tady máš meč, který mu musím dát. Sakra, mi tady úplně. Kde jsi, kámo? Tady. Já mu dám meč, aby ho mohl vyfajtit toho zombíka. Kámo, běž, pojď, naběhni na něho, pojď, 3, 2, 1, fajty, pojď, nice, let's go. No mé, blok versus zombík, blok vyhrál úplně na jedničku, prostě v klidu, má každopádně 15, 20 hápek a hápka se mu doplňují tady dandelionem, ale to není úplně všechno, on může být ten blok ještě vyupgradený a co byste říkali na to, kdybychom si udělali z dirt bloku démonový blok, jo, já si myslím, že by to mohlo být cool, protože alespoň za něco bude stát ten blok a bude aspoň vypadat nějak, takže brácho, tady ti dám diamondovou sílu a jo, vypadá to má nějak diamondový blok. Má samozřejmě více HP, takže já zase budu muset nakrmit, aby neumřel jedna báseň a vezmu se tady schválně všechny tyhle upgradey. Ono si ho potom můžeme udělat samozřejmě ještě vyupgradenější tím, že ho z něho uděláme obsidianovej, ale já mu tady třeba hodím prostě ten range, který má prostě tu možnost, že bude moc sekat prostě o jeden blok dál, takže já kdybych se třeba hodil nějaký zombíky, ale teďka, já to teďka udělám prostě fajtící blok, kámo, takže sice tady asi zombíci budou hořet, jo, tak to jsou tady ti lidi zombíci, kámo, běž s nima fajtit, kámo, hlavně neumři, hlavně, ty vrty, je docela silnej ten blok, ale tak schválně, že mu tady naspavnu několik těch zombíků, tak jestli je vyfajtí, já doufám, že jo, že neumře, protože si umře, kámo, ne, to je docela přesila, kámo, ne, vem si moje kytky, běžte pryč, ne, můj blok, yes, nechci, abys umřel, můj sakra, jedinej démonový blok, vy kámo, vyhoši, vy si tady chloďte, klidně dějte tady, co chcete, ale ty kámo, ty prostě neumře, víš, já mám kámo krumpáč. Já mám krumpáč místo meče a teďka prostě s tebe udělám mýho majnícího pomocníka, kámo, tak běž těžit. Jo, sice to trošku trvá, jo, jakoby není to až tak rychlý, co se týče těžení, ale prostě těží za mě. Já tady prostě můžu tak chillit a čekat na to, až on prostě vykope všechno, co je tady za mnou a pak to prostě bude mít všechno normálně v inventáři, kámo, ukaž mi to, máš to tady, jo, přesně tady jsou všechny ty věci. Já mám užat i meč, takže on kdyby tady, kdyby měl nějaký problémy, tak si myslím, že by mě ochránili potom k tomu. A víte co, mě napadá jedna věc, to kdyby mu tam hodil ještě druhý krumpáč. Kdyby mu tam hodil ještě druhý krumpáč a běž normálně following a běž těžit. Jo, a teďka kope normálně dvěma obouma krumpáčema prostě najednou. Ty králo, tak to je extrémně dost dobrá pracovní síla. Každopádně, já jsem si vzal ještě tady bidr upgrade. Což znamená, že to by mu mělo, já jsem možná nechtěl krupa, no to je jedno. Já mu ten wither upgrade můžu hodit a ten upgrade, jo, wither upgrade se dává tady a ten wither upgrade by mu měl pomoct k tomu, já nevím teďka, jestli do nich půjde do těch zombíků, když zrovna těží, ale ne, já bych musel dát attack, takže počkejte, já mu dám prostě tady hunting a běž kámo na nich, běž do nich naběhnout. Ne kámo, netěž teďka, a teďka musíš fightit, dívej, máš tady zombíky, nemůžeš je tady nechat, aby tady chodili, no běž do nich. Teďka by měl dát vytr a ty krá, oni vypínají na jednu ránu, takže extrémně dobrý blok. To je zatracený dobrý blok, ale teď to čekujte, schválně dáme, pánové. Teďka
mu hodím ještě lepší věc a hodím mu tady prostě obsidianový upgrade. Takže teďka je z něho absolutní neporazitelná kostka. Já ho ještě schválně naplním, má 91 HP a teďka si myslím, že bychom mohli tady udělat nějaký fighty. Co na to říkáte? Víte co, já z něj udělám, ještě druhý meč a naspavnu tady několik zombíků prostě, a jsem zvědavý, jestli se s nimi dokáže porvat, jestli je všechny vyfightí na Edivonu, že zabijeme přes to, ani do něho nestihli jít. Tak pánové, běžte na to, 3, 2, 1, boj, na život a na smrt. Oni ho mají úplně na háku, on jde prostě po jednom cíli a oni prostě nejdou po něm. Oni ho prostě nechávají vyhrát. Jako jasně, tak se mi to líbí, ale kdyby šli po mně, čekujte to, jo. Oni prostě teďka půjdou po mně všichni. Vy po mně nejdete? Jo, už jdete po mně. No a kámo, teďka bych potřeboval tvojí pomoc, teďka bych extrémně potřeboval tvojí pomoc. Jakoby ono, když prostě budu líný třeba fightit, budu někam na průzkum, tak prostě můj blok mi s tím pomůže, s těmi zombíky, ale samozřejmě tady musím stejně být jak blázen, kdyby mě něco píchla vosa, já bych tady začal prostě jenčit, že co se děje a on mezi tím je bude prostě vypínat po jednom. Je to takový asasín prostě, něco jako hitman bych řekl, jo, který prostě nenápadně všichni zabíjí. Tady mám dalšího blokenzího, kámo, tam kitku, jo, a dělí taky něco. Dělej něco, víš co, kámo, počkej, běž mu pomoct, dej jim pěstí, on už je povypínal, takže on ani mi pomáhat nemusí, on už je prostě povypínal, okej, tak nic, tak já jsem tady maso možná tak, ale vypíná, dívejte, jde do něj, jedna vena, a vypl ho, normálně ho umlátil ty vole pěstmi, jak v ringu někde. Což bude půle kytku, bude to fungovat nebo ne? Jo, fungovalo to normálně, mohl jsem ho tím dojíst. A ty krásy nic mu vůbec nevzali, ty vole, měl skoro full HP ty krásy, takže ten blok je asi bych řekl úplně neporazitelný. Tady poison attack, tomu chci zkusit dát, kámo, to ti zkusím dát poison attack, takže běž fightit. Ono to můžu úplně vyupgradit ještě víc, jo, ale já si myslím stejně, že on kámo, neseď, běž fightit. Že on mu dal mu poison, ale on mě zabíjí sakra na jednu ránu, jak je silnej. Tenhle blok je fakt ultra, zatraceně silnej, no. Koukám, že mu můžu dát i heal upgrade, takže já mu tady hodím třeba heal upgrade, takže bude mít ještě více HP, má 104 HP. Což znamená, že já mám nápad. Já tady naspavnu extrém od zombíku a jsem zvědavý, kdo z koho vyhraje. Jestli můj jediný blok, anebo ti zombíci, ale já si myslím, že vyhraje můj blok. Čekujte to už po něm a uvidíme, jestli je porazí. Oni po něm nejdou, oni šli po tamtom bloku. Tady tenhle prostě vypíná po jednom. Ten se ani nemusí štvát s tím, že by po něm útočili. Oni tady prostě chodí, stojí jak blázni a jenom na sebe koukají. No, tak z tohohle fightu teda asi úplně nic nebude a ono, kdybych mu teďka odebral ten upgrade, tak by možná po něm mohl jít. Ne, oni po něm, jo, už po něm jdou, to jsem mu hnedka odebral, teďka už si myslím, že asi nevypne. I když jako může se snažit, ty kráso, no, tak tady tohle vypadá hodně špatně, kámo, já ti musím dávat hápka za fightu, kámo, sekej do nich, tím krupáčem, vypsi ten meč a sekej do nich, hlavně neumíry, kámo, máš 40 na hápek, já tě budu healovat, jo, já budu tam kvítit support, který ty tady, já ho mám v ruce, kašlu na ně, to je můj jedinej, pomocný blok a dámy a pánové, to by z tohle videa bylo asi úplně všechno. Já doufám, že jsi tohle video užil, jestli ano, možná podpoříš lajkem, odběrem či sdílením a já se budu všechno vydám, mějte krásně a pacek na závěr.